Nedochoval, nebo ho při přesování území ztratili, nebo jsou tak malinký zkrátka, že ten erb nemají. Takže zkrátka. No a když se všimnete tady těch fotek a i těch vozů tady, co máme, tak se dřív slavila dočasná. My ale dneska dočasnou slavíme už jenom jako festival. Bylo to vlastně letos, příští rok to bude taky. Letos měli 40 pivovarů. Letos byla jaká dočasná? 40 pivovarů rekord. To bylo taky větší rozmezí. A kolik bylo lidí? Ne. Hodně. Hodně bylo. Odhadovalo přes 30 tisíc, no. Ale mělo to dobrý, protože udělalo to s nový rozmístění, že jo. Jo. Většinou bylo všechno směrované do centra města, plus autobusový nádraží a plus pak ještě přidali letní nádraží. A tak to je vždycky. Ne, ale bylo tyhle dvě, byly jako dvě, nebo